Takže dobrý den, dámy a pánové, tady Sirna Kary, zdravím vás u dalšího videa. Dneska teď jdeme domů a já jsem zapomněl natáčet, jak jdu ze Slavoje v Bruntále, takže jsme až tady na Krnovské. Na začátku už teď vidíte značku konec a jdeme, no. Už si myslím, že jsem za celou cestu ušel tak 2000 kroků, hele. Ale nevím, no. Ale budu moc rád, když teď zanecháte like a odběr. A protože do konce roku chci mít 5000 odběratelů a zatím to tam moc nejde. Pokud se to vydaří, tak příští rok možná vyjde nový merch. Bude tam Sirna Kary, bude tam sír, bude tam kary, bude tam talíř samozřejmě a bude tam logo. To ještě musím nějak trošku vymyslet, to logo, protože to ještě nemám taky promyšlené a myslím, že tam můžeme jít dál, no. Samozřejmě za 100 odběratelů bude odhalení věku samozřejmě a auto. Ale až budeme v Oborné, tak tam bude klid, takže tam nic neuslyšíte, uslyšíte jenom mě. Auto. A já budu moc rád, když teď zanecháte like a odběr. A taky si zapněte zvoneček, protože se blížíme k 10 odběratelům a budu moc rád, když teda zanecháte. Takže já to teď stopnu a uvidíme se, až budeme v Oborné. Tak jo, jsem teď zpátky a teď můžete vidět, že tam někde vzadu, že je značka Oborná. Můžete to sami vidět. A tady jede auto. A taky jsem chtěl říct, že za 200 odběratelů bude house tour. Takže určitě zanechte ten lajčík. A pak budu i točit videa z Minecraftu a z Robloxu. Možná z PUBG, ale nevím. A samozřejmě nevím, co říkat, ale takže jdeme dál, no. Je to sice trošku nuda, protože jsem dneska měl mít trénink, ale nevydařilo se to, protože samozřejmě trenér nic nenapsal, že jo, klasika, a takže já teď dneska jdu prostě takhle z rádoby pěšky poprvé. Asi doma, až budu, tak mi upadnou nohy. A za 300 odběratelů bude tour po naší vesnici, ano, slyšíte správně, bydlím na vesnici, nebydlím v žádném luxusním městě, bydlím na vesnici, takže do komentářů napište, že kdo bydlí na vesnici, tak ať napíše do komentářů a pak ten, kdo to napíše první, tomu se podívám na kanál, dám mu tam odběr. A jeden odběratel si hodí, protože proč ne? A zítra nebo pozítří vyjde video z Robloxu. Ukážeme si všechny nové ruky v Arm Wrestlu. A taky Punch Simulator, to je taková dobrá hra. Tu hrál i Bouchal.
tak zrovna auto nějaké jedu pomalu, úplně. Aha, on ho táhne, no, tak to nemohlo být jasný. A teď to vlastně bude celou cestu z kopce a už mě docela bolí nohy, takže na chvíli zastavíme. Tak jo. Samozřejmě dneska spálím tolik kalorií, že jste to ještě neviděli. Já to zase stopnu a uvidíme se za chvíli. Zrovna teď kolem mě projel autobus, kterým jsem mohl jet. Ježiši, já jsem takové pako. A dobře, dodržím naši challenge, můžeme to dojít. Ach jo. Je to docela nuda, protože pokud jdete asi 20 km nebo kolik, tak vás extrémně začnou bolet nohy, když jdete ještě celou cestu z kopce. A what the fuck, to je zase kdo? Tak vás začnou bolet nohy jako a pak už ani, když máte pití, tak je v pohodě, jinak. To je ten take pro svištělek. 60, 80. Tohle další auto. Když by teď bylo nějaký chodník, kde by tady bylo aspoň. By the way, jak jsem na začátku říkal, tak zrovna jsem v Oborné, to jsem neříkal na začátku, počkat, ale jo, pokud nevíte, tak jsem zrovna v obci Oborná, je to tady fakt krásné, je to větší než naše obec. Ok. A je to samozřejmě super, protože až budu mít YouTube button, jestli vůbec někdy, tak vám natočím, jak budu mít setup nový. Dám si asi GeForce X počítač, Apple monitor, protože to se hodí, já až vůbec budu vydělávat, že jo, jestli vůbec, dobře, a samozřejmě, teď mají úplně stylový dům, a bojím se toho psa, že na mě vleze, takže radši jdu dál. A doufám, jestli budete chtít další takový videa, tak napište do komentářů z čeho a kde. Samozřejmě, protože to je důležité vědět, kde fanoušci chcou vidět videa. Dobře. A jestli se mi to povede, tak si koupím nějakou kameru, hele, a budu natáčet přes kameru. Přes kameru. No, možná přes kameru. Lidi, zrovna jsem tady našel odrážedlo, tak mě tak napadlo, jestli bych ho vzal, ale to asi úplně ne. Škoda, byli bychom doma dřív, ale dneska to chci ujít, takže nic takového nebude. Teď jsem zastavil na zastávce a našel jsem tento plakát, že teď bude Dick, takže Krnov Kofola Music 16.12.23, takže od 20:00, takže tam nezapomeňte přijít. Lidi, rozhodl jsem se, už mi asi nevyjde moc baterka, takže toto video je u konce a jestli chcete další takový videa, tak to znamená like a odběr a zatím čau.